Hezký den, milí diváci. Vítejte u nejvýznamnější konstelací na leden, únor a březen s naším dvorním astrologem Richardem Stříbrný. Riš, ahoj, buď u nás vítám. Díky, až by to za pozvání. Rád jsem jako vždycky přišel a nasál tady pozitivní energii v hovoru předtím. No, můžeme se podívat, milí přátelé, milí diváci, co nás na téhle krásné planetě v prvním čtvrtletí roku 2023 očekává. No, rozdělíme to do dvou částí. První: konstelace působící na celou planetu, vytvářející něco jako astrologické počasí, mm -hmm. astrologické klima. Udělám odhad, mm -hmm. co to přináší v kladném a záporném slova smyslu. A v druhém kroku se podíváme na konstelace specificky působící na dění naší krásné republice. Ale ještě předtím. Horoskop, který podbarvuje prakticky celou zimu, to je horoskop zimního slunovratu, kdy 21. prosince 2022 ve 22 hodiny 48 minut vstoupilo slunce do Kozeroha. To je pro nás astrologi mimořádně významný okamžik. A tenhle horoskop, sestavený pro tenhle okamžik a hlavní město podbarvuje dění následujícím čtvrtletí. Čo tady můžu říct si pro planetu, že pravděpodobně by nějaké globální oteplování nemělo fungovat, ale pro nás tady v České republice by ta zima mohla být teplejší než průměrná, protože čtvrtém úseku tohoto toho horoskopu, který charakterizuje počasí v této lokalitě, je ohnivý střelec. Na vládce ohnivého střelce Jupiter a ten je v neméně ohnivém Beranu. Takže pravděpodobně budou převažovat teplejší klima a pravděpodobně může být teplo a větrno, protože Luna je poblíž počátku čtvrtého domu v opozici na Marse, či mělo by být větrno, neklid v přírodě i ve společnosti, časté změny a pravděpodobně dojde i k tomu, že lidé budou projevovat své emoce, Někdy na organizovaných demonstracích. Ale nechme být, nebudeme malovat čerta na zeď. Ale celkově si myslím, že to čtvrtletí pro Českou republiku nebude nic fatálního. Jsem poslem dobrých zpráv, ekonomika by mohla se nastartovat. A i když Karohlidí říkají, že až skončí zastropování energii, že tu bude mazec, to může přijít. Ale pokud, tak někdy v lednu, a začátkem února, pak se to stabilizuje. Ale podíváme se pak na to podrobněji. Takže pojďme teď na slibované klima pro celou planetu. Ty takzvané mudání konstelace. A ty musím říct si, hned v prvních dvou týdnech lednových jsou silně nadprůměrné, naznačující, že světlo světa můžou spatřit převratné vynálezy, nové technologie, které posunou lidstvo vpřed na poli technického pokroku. Doporučoval bych těm, kteří šetřili peníze v předvánočním schonu, aby si koupili ve výprodejích výpočetní nebo komunikační techniku, která může být za velmi výhodné ceny. A dá se říci, že uran to je mimo jiné, kromě patrona vynálezců a nás astrologů, charakterizující. I elektrickou energii, tak by se měly dít rozumné kroky, které by povedly k stabilizaci cen elektrické energie nebo její snížení. To vypadá docela rozumně. A mělo by být nastartováno lepší období to zní <coughs> na velmi dobře. planetě. To zní velmi dobře, no ale ani druhá půl ledna pro planetu nebude nějak komplikovaná. Merkur, ten bude v harmonii s Uranem několikrát, jednak retrográdní, jednak přímého běhu. Takže opravdu lidi by se měli začít chovat pragmatičtěji, racionálněji. Znamení Kozroha, Bíka se bude propojovat a světová ekonomika by mohla dostávat nové impulzy a obchodní války týkající se moderních technologií by mohly být na nějakou dobu zažehnány nějaká rozumná domluva by mohla spatřit světlo světa. No a pojďme do února. Tady náročnější bude třetí, čtvrtý, pátý únor, kdy slunce ve vodnáři dostoupí na své poutě kliptiku do kvadrátu s uranem. Ve světě lze očekávat požáry, výbuchy, možná může vybuchnout i nějaká sopka, i podmorská tsunami může přijít. No a zase nějaké technologické války, Rozmíchávání nějakých konfliktů, výroky a činy. Ale ani potom, ten únor, podobně jako leden, převažují harmonické konstelace, ty jednodenní. Mezi 7. a 18. únorem převažují stabilní konstelace, naznačující, že lidstvo by se mělo věnovat kultuře, umění. Venuše dostihne na své poutě Kliptikou, Neptuna a dá se očekávat, že kulturní stánky mohou praskat ve švech, zejména v druhé dekádě února. A dá se předpokládat, když slunce ještě přejde do ryb, že brány k vyšším duchovním stavům budou díky téhle příjemné konstelace poodevřeny. Bohužel zase 20. 21. února Merkur se ocitne v napětí s Uranem, No zase zvýšené riziko nějakých blackoutů, selhání výpočetní a komunikační techniky, výpadky rozvodných a počítačových sítí. Ty v tom únoru lze očekávat 3. 4. února a 20. 21. února. 22. února odpoledne a večer a 23. by už se situace měla stabilizovat. A podívejme se na březen, Březen začne za příjemné konjunkce Venuše s Jupiterem, znamení Berana, prvního, druhého, vynikající vliv. Čili je to prostor pro lásku, krásu, harmonii, mír. Lidi by měli spolu uvolněně a přátelsky komunikovat. Vypadá to opravdu příjemně. 6. 5. 6. vodní čas pro koupy, nějaké výpočetní komunikační techniky, slunce v s uranem. Zase světlo světa mohou spatřit nějaké vynálezy. A pozor, 7. března 2023 dojde až by to k mimořádně významné astrologické události pro celou planetu, kdy Saturn na své pouti ekliptikou opustí znamení Vodnáře a přejde do znamení Ryb jak už to tak bývá, Saturn omezuje, čili a dusí a přináší i komplikace zdravotní. Takže Saturn omezuje a dusí zatím i nás, levy a vodnáře, průchodem vodnáře a bíky a štíry, ale uleví se nám 7. března leta páně 2023, kdy přejde do ryb a bude se v těch rybách s přestávkama pohybovat dosti dlouho, až do 14. února 2026. Čili bude pak trápit a zkoušet, nebudu říkat trápit, to není, Saturn není žádný sadista, no ale prostě zkoušet ryby, pany, blížence a střelce. Ale nejenom ty, kteří tam mají slunce, ale ti, kteří tam mají nějaké planety a významné seskupení planet ve svém horoskopu. Takže ti budou zkoušení a stoupne četnost nemocí psychosomatických to je Saturn v rybách, stíží se dostupnost sociální a zdravotní péče v těch následujících letech. To je omezování a racionalizace zdravotnictví a sociální péče, kde tekli podle některých představitelů příliš velké peníze. No a také to přinese problémy s průduškami, plícemi, protože to bude kvadrát na blížence, s kyčlemi kvadrát na střelce, čili dostupnost výměny kyčlí třeba z nemocnicích nebude tak, taková, jako to bylo v předcházejících letech. No a také může zvýšenou měrou přinášet zácpy z neprůchodnění střev, protože Saturn zneprůchodňuje opozici, na panu. Čili to je trošku problematické. No nicméně pojďme dále. Dál. 10. a 11. března 2023 výborný vliv Venuše na Marsem, Merkura s Uranem. Ideální čas pro seznamování, pro vylepšení stávajícího vztahu, zažít nějaké romantické chvíle, aby to zase ziskřilo mezi mužským a ženským živlem, anebo navázat vztahy nové, Náročná situace astrologická přichází mezi 14. a 17. březnem. Tady se ocitne Mars v napětí s Neptunem a Slunce s Merkurem napětí s Marsem. Čili tady stoupá riziko rozmíchávání doutnajících sporů mezi rozhádaným jedinci s nepřátelnými názory. Zase tu může skřít zvýšená četnost zádek, úrazů, konfliktů, řádění živlů. To je docela možné. To je nebezpečnější a chce to rozvahu a trpělivost. To je opravdu důležité. A hlavně v napětí se ocitá znamení ryb a blíženců, čili zvýšená četnost nějakých respiračních chorob, popálení, hádek, konfliktů. Ale pak se situace vystříbří a po delší době opustí Mars, který stál neobvykle dlouho v znamení blíženců a působil, že lidé se hodně hádali, obrovské napětí na různých serverech šířících dezinformace nebo příliš provládní informace. To by se pomaličku mělo rozvolnit díky tomu, že Mars na své poutě ekliptikou přejde ze znamení blíženců, po neobvyklé dlouhé době, sedmi měsících a pěti dnech, opustí Blížence 25. března a přejde do znamení Raka, čili snad do té doby nebude přijat nějaký náhubkový zákon, který by omezil svobodu slova výrazným způsobem. Ale samozřejmě mezi tím přejde slunce do Berana, o tom jsme mluvili v tom novoročním horoskopu, a pro nás. Na téhle planetě pro nás astrology začíná nový rok, na to 20. března, kdy na své pouti kliptikou, ve 22 hodiny 24 minuty, přejde slunce z ryb do berana, a celá planeta dostane nový impuls. Takže to rozhodně by mělo přinést nový svěží vítr. A Musím říci, že, když už mám v hlavě. Ten rok 2023, tak nějak v celku. Takže ten rok by měl být úspěšnější pro lidstvo, míru milovnější než ten rok předchozí, který byl válečný a Jupiter pohybující se válečnickým znamením Berana, už bude pak od poloviny května v pragmatičtějším, racionálnějším bíku. Takže rozhodně nás mohou čekat, na lepší časy. A prakticky už do konce března se to na ekliptice uklidní, a zavane nový svěží vítr, lidé by měli spolu přátelsky a uvolněně komunikovat a argumentovat příjemně. Merkur dostihne na svoji pouti ekliptikou Jupitera, Venuše, Urana. Zase ideální čas pro seznamování se, Kulturní stánky by měly praskat ve švech, a lidé se budou uvolněně a přátelsky bavit. To je můj odhad situace. Ale pojďme, ano, chceš něco? Ne, já jsem jenom chtěla říct, že se na to už moc těšíme. Jasně. Po těch náročných letech. Po těch, těch náročných těch... letech ano. to vypadá lépe. A pojďme se nyní podrobněji podívat na takzvané tranzity planet s výjimkou Luny na horoskop. Československa, potažmo České republiky, jako nástupnického státu v této lokalitě. Čili tady to taková salanka nebude. Pro svět je to relativně vplutí do lepších a stabilnějších vod, kde by se obchody měly jíbat. Pro Českou republiku musím říct si rovnou, leden a první dekáda února, nebo první dva týdny února dokonce, žádná sláva. Kdybych to měl rozdělit, do dvou půly, tak ta první, ta může být mrazivější v náladě ve společnosti klimatu přírodním, ta druhá už může být teplejší, vřelejší, kdy lidi ucítí, že se blízká na lepší časy. Takhle lekonicky bych to řekl. Ale na našem území v době volby prezidenta to může vřít, společnost může být rozdělená, budou se vytahovat různé podpásovky před těm volbama prezidentskýma. Saturn tu sehrává komplikovanou roli. Jednak přejde přes Uran, ale vytvoří opozici na Lunu a Saturna. Takže možnost menších příjmů, větších výdajů státu, stát bude tlačen k tomu, aby zastropoval Ceny energie nejenom pro malé firmy a domácnosti, ale i pro velké firmy, protože nevylučuji, že v tomhle čase, těch prvních šesti týdnech roku 2023, opravdu padnou nějaké velké firmy průmyslové a může se výrazně zvýšit nezaměstnanost a tím pádem to bude velký nápor na sociální systém našeho státu. A o co méně se vybere daní, o to víc ten stát bude muset vyplácet. Takže se bude prodávat čas budoucích zrozenců v tomhle útvaru. A v každém případě může být i chladněji v, v přírodě, ve společnosti, stoupat nezaměstnanost. Nálada lidí na tomto území může klesat k bodu mrazu. K změně pozitivní by mělo dojít okolo půle února tak po 12. únoru, protože Saturn už postoupí hlouběji do vodnáře a vytvoří trigo na Venuši. vyznamenat se mohou tentokrát naši politici, ekonomové, státníci, umělci, obchodníci, kteří přijmou zákony ku prospěchu většiny obyvatelstva a začne se blízkat na lepší časy, na nálada, na klima v přírodě i ve společnosti Může už být nadále výrazně lepší. Nejobtížnější situace, při kterých lze očekávat, že lidé budou dávat najevo svoji nespokojenost stávkami, a může tu být mrzivo, to je mezi 9. a 14. lednem, 23. a 24. ledna, 6. Až 9. února. To jsou opravdu dno, ještě 15. únor, nic moc, Slunce opozice Saturn. Dále potom už Jupiter dostoupí do harmonické vazby s Neptunem, Saturn bude v harmonii s Venuší, čili už přece jenom lepší nálada, lidé budou víc poslouchat hudbu, přemýšlet, meditovat, rozjímat a ucítí, že ne všechno je špatné na téhle vládě, na téhle situaci, no, začnou být podle mého soudu nějakí spokojenější. Samozřejmě přijdou občas výkyvy, prudké zvraty počasí, vychry tu lze očekávat i nadále, třeba mezi 26. a 28. únorem. Merkur přejde přes Urana v opozici na Lunu, Saturna. Čili tom lednu únoru bych nevylučoval, že přijde nějaký orkán, který tu poškodí lesní fond, ale i některé budovy. Březen začne za náročné koncelace 1. a 2. března Mars transitující opozice, Mars republiky, možnost konfliktů, dramatických dějů, které rozhodí naši veřejnost, ale už se to pak začne vystřibřovat. Mezi 3. a 10. březnem přece jenom zavane lepší vítr, nové kontakty, obchody se mohou začít hýbat, dobré vztahy, Češi začnou víc cestovat, sportovat, být v pohybu. 9. březen večer, 10. březen dopoledne, možnost zase nějakých dramatických dějů, požáru, výbuchu na našem zemi. 11. A 12. března dopoledne velmi pohodové konzulace, kdy náš stát může uzavřít významné smlouvy a podepsat dohody, které povedou k vylepšení ekonomické situace. 13. až 17. března mohou se provalit nějaké aféry na naše vlivné činitelé politiky nějaké odklánění peněz, které investigativní novináři mohou odhalit a zneklidnit tím veřejnost. a pak ale už se situace vystříbří a ta třetí dekáda března by měla přinést daleko příznivější situaci, stejně pak začátek dubna, čili ten přelom březen duben, to je pozitivní extrém toho prvního čtvrtletí 2023 pro naši republiku tady už příjemné klima, nálada lepší, lidé by měli dostat zajímavá zaměstnání. A v společnosti by měl vanout pozitivnější vítr, pozitivní energie. Tam už to vidím, až by to mnohem, mnohem lépe, než tomu je teď, když to natáčíme začátkem listopadu 2022. Čili se tomu dobře rozumím, z těch tří měsíců bude nejpříznivější březen? Pro republiku konec února a březen, no ale svět už to nezažije. Ty, ty koncelace, které byly v roce 2022, kdy byl Saturn v dlouhodobě v napětí s Uranem, mlelo se, se to tu válečné konflikty, tak věřím, že už tady začne vítězit mírová tendence, a lidé budou schopní se líp dohodnout, že se ukončí ekonomické náročné situace, ekonomické války, pozemské války a zavládne větší míra stabilita. Takže já bych to uzavřel, tak teď, jo, uzavřel bych to tímto čtvrtletí, že už teď, než natočíme druhé čtvrtletí, musím říci, že pozitivní impuls zaznamená republika i celý svět přechodem Jupitera do Bíka. A světová ekonomika se nadechne, ale Bík to dobře víš, souvisí i s chutným mídlem, dobrým pitím, pohodou, smyslovými požitky. Po těch saturnsko martických časech, kdy přišlo utahování opasků, Martické boje, agresivita. Přijdou časy, kdy se to bude to rozbité, stabilizovat. Mm -hmm. Celkově ten svět by se měl usmířit. Cítím takové sklidnění. Ten, ten bík přináší to sklidnění. Přesně tak, a kdy jindy, než v Zupiterem bíku, no, no. by ten národ a svět se měl sklidnit a pochopit, že žijeme na nádherném ráji, poletavém, vesmírném, zvaném zeměkoule, a kazit si ty dny, které tu máme před sebou, mm. nenávistí, zlobou, hádkama, že není zrovna nejmoudřejší. Protože na to vzkazuji vám, i těm, kteří to tu rozhasili, přátelé, to nejcennější, co tu máme v těhle tělech, na téhle planetě, jsou cykly času, které nám zbývají. Takže využijeme něčemu moudrému. Blásce, míru, lepší je špatný mír než dobrá válka růzových, či obejmout se, odpustit si, udělat stop stav věčnému oplácení, věčné vendetě a být velkorysejší. Když žijeme v ráji, opakuji, co jsem už tu říkal mnohokrát, ještě přes všechny ty konflikty a utahování opasků, na téhle planetě tolika lidem nebylo tak dobře, jako teď, když spolumluvíme. Takže nekažme si to. Buďme odpouštějící, tolerantní ano, ano. a chápající, že i když teď to vypadá, že se glizu dostali černí mágové, kteří z toho společného si odklánějí víc, než jim náleží, tak boží mlýny melou pomalu listě. Dobře víš, až by to, že základní zákon je tu rovnováha, co tu vkládáme, to se k nám navrací. Karma. Takže ti, kteří si teď tu karmu pohoršují tím, že si užívají a tančí, tančí na Titaniku a už pod palubí mají vodu. A ten Titanic se s nimi dřív či později potopí. Čili lepší je být moudrým, odpouštějícím a žijícím v míru, než dívajícím se na ty, kteří zdánlivě nespravedlivě si tu ekonomicky žijí lépe než my. Všeho do času. Saturn se na ně podívá, stáhne je z oběhu a příští ano. restart znovu zrození nebude už tak slavné. Když my ti moc děkujeme za velmi zajímavý výklad a, a, i poučný výklad a a těšíme se na příště. Já věřím tomu, že přijde ještě lepší období, než byla ta Určitě, už se těším teď na duben. Věřím, že budu i nadále spíš poslem dobrých zpráv, než nějak strašit. Určitě. Měj se moc hezky. Díky za pozvání a naschledanou. Mějte se, naschledanou.